Takže čau čau, tady je Matrix. Vítám vás u dalšího našeho dílu, u druhého. Chtěl bych se omluvit za minulý díl, ten hlas byl opravdu blbý. Doufám, že jste si vypnuli hlas a dívali jste se jenom. A nebo zbytečně, snad se vám to nebude toto. No, budeme pokračovat v našem světu. Dneska máme ten písek, takže uděláme nějaké sklo. A dneska bych chtěl opravit tady toto. Jsem z toho doplnit tady toto taky. No tak prostě různě. To dneska jde opravit. A začneme stavět. Chtěl bych začít stavět novou nějakou budovu. Nevím jakou, ale ještě jako chtěl bych teďka pokácet hodně stromů. Takže si uděláme hodně seker a uděláme si vlastní dutý obrovský strom. Takže první si dřevo mám. Dál udělám tu věc, že si mám 2 sekery. Ne! Tady dal to 2, ježišmarja, jsem blbec. Ježišmarja, udělal 2 krumpáče. Jako úplně nepřemýšlela, krumpáče dám jenom čas. No to je jedno, snad si poradíme. Toho dřeva máme už to docela dost. Takže bych to udal na nějaké rovné ploše. Takže lopatu taky nemám. Mám celé pak promyšlené. No, teď bych si dal jako menší volnou plochu a začal bych stavět. Chtěl bych to prostě, aby byl únik jeden blok místo, žebřík by tam byl a dalo by se vidět nahoru prostě taková dřevěná přírodní rozhledna, jestli to bude říkat. Takže to bude vlastně bloky 3x3. Omlouvám se za menší lagování, možná bude taky trošku horší hlas, ale doufám, že mě teďka už uslyšíte. A normální hlas to snad bude a za menší lagy ve videu v tom Minecraftu, protože nemám teďka docela dost internetu tam, ale myslím si, že teďka to video bude mnohem lepší. Jinak děkuju aspoň nějakému tomu odběru a lajku. Vážně ještě jednou se omlouvám za ten hlas, za celkovou kvalitu videa. Nebyl to. A já si toho jsem vědom. Jinak v popisku videa jste měli Facebook, Skype a všechno jsem dal. Jinak, co bych ještě řekl, dneska chci prostě udělat to, doopravit tam to. To se nezdá, to bude docela nedlouho, protože jenom tady toto bude hodně.
Já bych to chtěl asi tak 50 bloků do výšky. Minimálně. A pak tam budou různé patra. Jak překonat tento strom, to bude první patro. Tam se bude moc dívat. To bude další a další a další. Dřevo nám toto ani náhodou nemůže jít. Protože tady bylo skoro ani na těch 50. A to ještě vlastně bude 50 krát asi tak dohromady 50 krát 12. Minimálně. Takže já si myslím, že budou muset dostat dělat ještě sekery. Jak? No, já teďka pracuji. Jinak, co se týče dalších dílů, doufám, že mi to nějak neomrzí. Musíte vědět, ale tam to mě láká. Bože, já se bojím. Bojím se. Jeden tam, druhý tam. To by jako hnus. Nesnáším noc. Ne. Tak to. Rychle. Běžel jsem. Ale ukaž, co je v tom strachu. Co? Myslíš, že se tě bojím? Dobře, bojím se. A kde si bouchat můžeš? Si prostě tam. No. Bouchat. No. Hlavně Ježíš je na 35. rohu, 34. a 34. bych opravdu nerad myslím, že neznám nikoho skoro, kdo by rád umřel. Takové ty blbečky, co to hrají jen filtrování. A to je sice taková trouba, jako toto hraje, jako toto jenom. Co by... To je zasekané úplně. Zabij to, sičáku, musím. Vysnáším tvoje šípy a zamorduju tvoje děti. Zabiju tě. Sičáku. Aha. Jsem slušně pobojaný. No, já jsem chtěl toho zombíka po zlatém brnění. Zmrzlý.
Tak nic. Vlastně bych měl jít docela rád, protože této noci vyšlo to, že kdybych neměl plné HPčka, nebo hlavně plné to jídlo, tak bych to nepřežil, protože se čantovaný muk. Zabiju tě, zamorduju tvoje děti. To je party hardom skeletonů. Zabiju vaše děti. Tady. Toto je ale... Zabiju tě. Zabiju tě, syčáku, hnusný. Dal jsi mi něco. Hnusný a škaredý. Klíp. Nějaký kout. Nebo jaké bloky se hodí, že jo, já jsem to tak chtěl. Ale nerad bych, aby bouchal na velice vyspělé věže. Tak to tady celá. No, každopádně nevím, jestli mě slyšíte. Jestli ano, jsem velice rád. Tohle video bych plánoval tak na 20 minut. No, ještě tak jednou tolik. Takže tak 13 minut, 12. Tam je nějaký party hard. Takže se tam zadá si podívat. Skeleton! Zabiju tě! Zabiju! Ale to je mutovaný zombie. Mám si dát písmůl a nezhoří, a nebo si mám dát... Víte, co já to dám? No, dám si písmůl a dám si easy a uvidím, co to udělá. OK, takže na to kašlu a dám si písmůl. Promiňte, omlouvám se všem, kdo se dívám, vím, že je to hodně srabské, že už jsem to dělal v minulém videu, že jsem říkal, že už to nikdy neudělám. Ale já nemůžu umřít. To pochopte, vážně, omlouvám se. Já mám to rád, ale musím. Party hardcore. A to se vyskrývá. Tak toto se nelíbí. Nějaký skywalk. Skywalk. Takhle mi skočí. Vůbec máme dost.
tak nevím. A dostaneme se. Ne. Internet skončilo moje dětství a já už jsem zvrťák. Že nebrní. Si říkám, že já budu chci aspoň 30 let. Dobré. Vidím první čas. První něco. Prosím, je špatná. To si děláte koule. To si ze mě děláte koule. Já jsem jenom 5. level. Kdybych umřel ještě i teď, tak končím s tímto světem. Ale když mám sekeru, ne, sekera je, tak to je to hlavní přece. Brambora. No, no, docela jsem spokojený, ale nejsem spokojený s XPčkama. No, tak už tak 18 minut natáčíme, takže ještě tak 7 minut, takže budeme pokračovat v naší obrovské věži. Dneska to nestihnu. Jsem přeháněl. V příštím díle dokonáme věž a začneme s opravováním a zvětšováním. No, opravování to stihneme, to je rychlé. Ne, to. Neuděláme to sice v tomto díle, ale v tomto díle začneme tu věž. V tomto díle jsme začali věž, zemřeli, získali začali jsme stavět věž, získali jsme strašně docela dost levelů, asi tak 6. Umřeli jsme, dosáhli jsme necelého 6. levelu, jsem srdečný, jsem čarovný. Tak nešťastný. To se nemělo stát. To jde nejhorší moment. Tak, děkuji, no. Bude to stát. Ale level nevadí. Tam zabiju Shermantu. Ne, XP farmu, ale mám tam spawner. Bude tam zabíjet. No a do XP se snad. Jak to zvládnem? No. Ale opravdu jsem nešťastný. Ale snad to zvládnem. A
tak hraju šejka. Hraje šejka a ne, hraju taky šejka na světě 2. Chce někdo pozvat do cechu. Nějakého dobrého cechu, protože mám docela dobrý ceny. 232 šejkama. Takže jako to nejde, ale kdybyste mě chtěli pozvat ještě do lepšího. To asi 99. Svět 2. Jmenuji se tam Kiki 323. Helejkejte se jména. Na 16. levelu mi ho dal kámoš. A na 16. level bar s 2 epikama v době od 2 epiky na 16. levelu. Nejsem moc dobrý, jsem pro 60, myslím, nebo 60. Co bych k tomu ještě tak dodal? No, jestli bude se horší kvalita, tak já se omlouvám. Hlas snad už je lepší. Si myslím, že jo, protože předtím jsem asi šeptal, nebo já nevím co. Ježíš. Takže žebříky vyšly, takže teďka spadnu. Teďka by to ještě nevadilo. Ale vlastně to už je poslední dřevo. Konec. Snad mě to nedalo. Takže tímto bych se What the fuck? Je tam creeper nebo je to jenom sranda? Nebo mám se odehnat. Nebouchej! Tak. No tak. Tímto bych se s váma chtěl rozloučit. Toto je náš druhý díl. Ten první byl invitací, toto už je první oficiální díl. Já jsem Matrix a loučím se s vámi. Čau.